první liga ledního hokeje na Kladně. Dnešním exkluzivním hokejovým hostem ve vysílání Rádia Relax je hlavní trenér Rytířů Kladno Jindřich Lidický, syn slavného otce, legendy přelomu 60. a 70. let, který pokračuje v rodinné tradici a po úspěšných letech u hokejové mládeže vede ligový A tým Kladna. Já vás vítám u nás na Rádiu Relax. Dobrý den. Rytíři jsou aktuálně na druhém místě tabulky, několik týdnů vedli tabulku. V 26 zápasech odešli bez bodu pouze 4x. Podle dobrých výsledků je jasné, že vaše mužstvo šlape. Kde je jeho největší síla? Tak největší síla je v tom kolektivním pojetí, protože máme 4 vyrovnané lajny, z který teda bodově vyčnívá ta lajna Ady Stacha. Ale říkám, je to v kolektivním pojetí, ve velmi dobrém výkonu brankáře a snažíme se hrát poctivě jednoduchý hokej, co nejvíc útočit, takže myslím, že v tom je největší síla. Snažíme se co nejvíc cílet, proto dáváme poměrně hodně gólů, snad nám to vydrží. Je to taky velmi dobrým výkonem trenéra. Co třeba srovnával to někdo, loňský trenér, letošní trenér, je to i v tom, nebo je jinak postavený mužstvo? Tak mužstvo je postavený jinak, odešlo 11 hráčů, že jo, my jsme přivedli typově hráče vhodný pro ten náš systém, srovnávání to ponecháme na jiných, ale říkám, my jsme ten tým postavili nějak tak k obrazu svýmu a zatím to šlape, no, uvidíme, jak to bude dál. My věříme, že jo, protože tomu manšaftu věříme a já si myslím, že manšaft věří nám taky, takže je to vzájemná shoda. Co na hru svého Kladna říká majitel Jaromír Jágr? Tak to tak úplně, snad je spokojený, ale David Čermák s ním spíš konzultuje případný hráčský posily nebo doplnění kádru, takže zatím se baví spíš na této bázi. Pokud byste zmínil individuality, je někdo z hráčů, který si jmenovitě v našem vysílání zaslouží pochvalu? Tak já bych řekl, že si zaslouží pochvalu všichni. Samozřejmě každý má nějakou roli v týmu. Někdo je lídr v kabině, někdo dokáže dávat góly na ledě, někdo ubrání oslabení ve čtyřech. Takže zatím to máme takhle rozdělený. Samozřejmě výborně si vede tak s Bílkem bodově, nicméně Venca Skuhravý vede kabinu. Výborně chytá Menzátor a do čtyřech ty kluci taky Lukáč, Machač, Redlich a Strnad hrajou výborně ve čtyřech, tím nám pomáhají, plus celá obrana. Franta Ptáček se do toho zapojil jako zkušený back. Klape to takhle, máme rozdělený role a v tom je asi naše síla. Program VSM ligy je hodně nabitý a hráči a vlastně ani vy si příliš volna neužijí. Jak to kluci i vy trenéři zvládáte? Tak je toho hodně, ale je to naše práce, takže k tomu takhle přistupujeme a o to je lepší, že se nám daří, že nejsme v nějakém presu. A líp se to zvládá, kluci makají, trénujou, takže si myslím, že zatím to zvládáme v pohodě. Fanoušky bude určitě zajímat, zda kladenský tým ještě posílí o nějaké hráče. Máte někoho vytipovaného? Posilovat se může do poloviny února. Tam je důležitý, aby pak stačili odehrát těch 15 zápasů, ale jako jo, určitě o něčem přemýšlíme, ale snažíme se, pokud ten kádr budeme doplňovat, tak aby to bylo typově vhodný k nám do té kabiny, jak herně, tak aby se hodil mezi ty naše kluky. Takže na něčem pracujeme, ale zatím je předběžný říkat nějaký jména. Samozřejmě, když nevyšel Venca Pletka, tak se snažíme ten kádr nějakým způsobem doplnit. A víc si řekneme za chvilku. Jsme všude s tebou. Relax Radio. Dneska odpoledne nám konečně vstoupilo taky sluníčko do studia a kromě sluníčka mám hosta. Hokejovým hostem ve vysílání Rádia Relax je hlavní trenér Rytířů Kladno Jindřich Lidický. Vy jste dlouho působil u kladenské mládeže, letos zažíváte premiéru v týmu dospělých. Jak velký to je rozdíl oproti práci u mládeže? Tak rozdíl je to v každém případě, že ta mládež je trošku něco jiného. Tady jednáte s dospělýma chlapama už, který má. Mládež tolik neodmlouvá. Tak oni neodmlouvají ani tyhle kluci, ale jako jsou to dospělí lidi, ten přístup musí být samozřejmě jiný, ale máme s Davidem Čermákem výhodu v tom, že víceméně já jsem většinu těch kluků trénoval a ty hráči, kteří přišli, tak do toho kolektivu zapadli, ať je to Venca Skuhravý, Menzátor, Franta Ptáček, Jury Repe, další, Brandon Nash, to jsou výborní kluci, kteří do toho kladenského kolektivu zapadli, takže tam není žádný problém a říkám, snaží se všichni poctivě pracovat a vzájemně si pomáhá, což je strašně důležitý a to pomáhá samozřejmě i mě a Davidovi v té první sezóně u těch dospělých. Pojďme ještě k mládeži, jsou mezi kladenským mladíky, nějací adepti, kteří by v dohledné době mohli dostat příležitost v A týmu? Tak určitě tam jsou 4-5 kluků, kteří už s náma i trénovali v letní přípravě, potom i na ledě, takže uvidíme, my je sledujeme, chodíme na ty juniorské zápasy, pokud nám to nekoliduje s naším utkáním, sledujeme a uvidíme, jestli někoho z nich do toho utkání potom pustíme, ale chtěli bychom, ale říkám, zatím to není úplně na pořadu dne, ale samozřejmě bychom příležitost dát chtěli. Rytíři jsou momentálně v tabulce druzí. Jste před sezónou
sezónou byl spíš opatrný a říkal jste, že byste si přál v základní části postup do play-off s co nejlepší pozice. Jak to vidíte teď? Budete chtít vyhrát základní část a před play-off získat první místo v tabulce? Tak takhle zůstalo to stejné, to co jsem říkal na začátku. Chcem postoupit do play-off z nejlepší pozice. Jo, jestli budem první, druhý nebo třetí, uvidíme. Budem se snažit být první nebo druhý. Když k tomu máme tak našlápnout, to bylo by to škoda, ale je před náma ještě strašně moc zápasů. Soutěž je vyrovnaná, takže my bereme všechny s respektem, protože všichni hrajou velmi slušný hokej, tak uvidíme. No, byli jsme rádi na prvním nebo na druhém místě, aby jsme měli výhodu toho jednoho domácího zápasu navíc. A teď v sobotu Rytíře čeká jeden z vrcholů základní části, protože přijede Slavia Praha, což je atraktivní soupeř pro fanoušky i hráče samotné. Těšíte se na tohle utkání? Jaký je recept na úspěch se Slaví? Tak těšíme se. Už ten první zápas tady byl moc pěkný, když to byl začátek sezóny, pak na Slavii taky. Ze Slaví je to vždycky hodně vyhecovaný, všichni do toho dají maximum, takže se těšíme. Recept. My budeme hrát svoji hru, vidíme, s čím přijde Slavie, jestli nás něčím překvapí, připravíme se na ně a jako každý zápas uděláme všechno pro to, aby jsme ho vyhráli. A ještě nakonec tip, kolik myslíte, že v sobotu přijde diváků? To nemám tušení, já doufám, že by mohlo kolem těch 3000 přijít, protože ten hokej bude určitě dobrý. Na tom malém hřišti je tam spousta soubojů, takže pro diváky atraktivní, dáváme góly, doufáme, že nám to vydrží, což se lidem taky může líbit, takže bych je chtěl pozvat, aby přišli. Zatím nám panděj, fanklub odvádí perfektní práci ve spolupráci s hráčima, lidi chodí, panděj, takže díky a ať přijdou a těšíme se na ně. Přijdeme v sobotu na Zimák. Naším hostem byl hlavní trenér Rytířů Kladno Jindřich Hlidický. Děkuji za návštěvu. Taky díky, naschle. Jsme všude s tebou. Relax Radio.